I uprostřed týdne jsou připraveny nové Očko News. Dnes je 5. prosince. Rihanna chce jít na mateřskou, Gotye byl letos nejlepší a Aneta Langerová jede na turné. Rihanna si chce dát pauzu a začít pracovat na miminku. Otcem nemá být nikdo jiný než zpěvák Chris Brown, o kterém Rihanna prohlašuje, že je její životní láskou. Barbadoská kráska už dokonce požádala svoji nahrávací společnost o pár měsíců volna. Dřív než v roce 2014 to ale nebude, protože do té doby má Rihanna diář úplně zasekaný. Tak schválně tipnete si, která písnička se letos prodávala úplně nejlíp. Alespoň podle britského žebříčku to byl hit Somebody Did I Used To Know od Gotyeho. Loni byla rekordmankou zpěvačka Adele se svým singlem Someone Like You, kterou teď Gotye s velkou parádou vystřídal. Zpěvák Xyndl X nám onemocněl a svůj dnešní vyprodaný koncert v Praze tak musel zrušit. Měl tady zakončit svoje turné s láskou, nicméně koncert se nezrušil úplně, pouze si na něj budete muset počkat do 18. února. Lístky zůstávají v platnosti i pro tenhle náhradní termín. Aneta Langerová odstartovala svoje netradiční turné, jmenuje se Nahráváme a fanoušci na něm poprvé uslyší i z brusu nové písničky, které Aneta zařadí na svou příští desku. Dneska můžete na Anetu zajít v Děčíně. Další koncert je pak na programu 11. prosince v Brně. Ahoj, mé jméno je Aneta Langerová. V prosinci vyjíždíme na takové turné s názvem Nahráváme, kde budete moci slyšet úplně nové písně, tak se těšíme, že se přijdete třeba podívat. A na Mikulášský den naplánovali svůj koncert taky třinečtí Charlie Strait. Kluci dnes zahrají v pražském klubu Retro Music Hall. Ahoj, my jsme skupina Charlie Strait a chceme vás pozvat na náš dnešní koncert v klubu Retro. Takže Retro Music Hall, dneska Charlie Strait. Čau. Ve středu večer nesmí chybět Fashion Time, takže všichni milovníci módy, dívejte se. Teď už se můžeme vrhnout na výběr oblečení ve stylu malé černé. Ještě předtím vám ale představím naši dnešní modelku. Tak tohle je Tereza. Ahoj, Terko. Mě by zajímalo, jak často máš příležitost oblíknout malé černé. Tak moc příležitostí nemám, ale myslím, že malý černý by určitě neměly chybět v žádné skříni moderní slečny a jedno takový schání zrovna se obecera, takže dneska to bude úplně ideální příležitost to vyzkoušet. Perfektní, takže Olivia ti poradí, co by si vybrala pro Terku, jaký by se třeba hodily na ní šaty? Vyzkoušíme na Terce kombinaci jak elegantních šatů z doplňky, tak i více rebelštější verze. To je třeba tadyhleta, že jo? Nebo mi se zdají trošku rebelštější teda. To jsou takové více do rokova, ale ani ty nemusíte zavrhovat, nemusí to být nutně pouzdrovky černé, jako máš ty. Záleží spíše na nositelce, jak se cítí, jaké má sebevědomí a jaký má styl. Fashion Time na Očku startuje ve 21.45. We'll be right back.